V rámci iniciativy Oživíme Česko připravili organizátoři hudebního, sportovního a edukativního festivalu Pojišťovna VZP Den s Amosem řadu společensky odpovědných aktivit s důrazem na podporu podnikání, díky kterému mohou vzkvétat i kultura nebo vzdělávání. Pro děti je připravena celá řada atrakcí, včetně medvídkový stezky, celá řada sportovních aktivit s panem Upírem Krejčím a bude legrace. Pro seniory jsme připravili koncert s Felixem Slováčkem, přednášku s Tomáškem Klusem, spoustu preventivních programů, ať měření BMI nebo měření znamenek. No a pro naši rozpívající generaci nebo pro všechny generace hudební festival. Přáním organizátorů je, aby děti byly vychovávané ke kvalitnímu způsobu života, kterému je musí naučit právě dospělí. Multižánrové festivaly pro celou rodinu podle nich vedou k prohlubování životních hodnot, jako je láska k moudrosti, kultuře nebo úcta ke starším. My se podílíme tím, že poskytujeme vlastně celý areál muzea, včetně expozic. Samozřejmě vstup je všude zdarma, děláme výklady v expozici, spolupracujeme na těch programech, které jsou nejen v muzeu, ale i před muzeem, za muzeem. Naši pracovníci jsou do toho zapojeni. Díky skvělé spolupráci s pojišťovnou VZP i s městem Uherský Brod jsme vlastně tuto akci děláme již po třetí. Myslím si, že je to dneska ideální spojit Komenského s Dnem dětí, edukace, různé zábavné prvky. Myslím si, že je to úplně ideální kombinace. Muzeum také chápe festival Den s Amosem jako příležitost, jak se otevřít lidem, aby jej nevnímali jenom jako edukativní instituci, ale také jako místo pro zábavu.